a pánové, naším dalším hostem je pan Stanislav Sehnálek a Čoky. Pan Stanislav Sehnálek, pardon, můžeš si dovolit, Já jsem si dovolil... Že to jako dárek? Ano, to je dárek to od mého miláčka, protože... od Čokinky. Ona vám to tady dokonce i napsala, abyste si to pamatoval, kdy aha, co bylo. Ne, to a jste hodnej, protože jinak já se k Kvěnci vůbec nedostanu. Já to věřím, a jo, protože až po smrti. A... Ale já jsem zase... A to si neužijete. Ale to si nepozor, vy se ani té smrti nedočkáte. Protože ano. Já jsem si dovolil, že tady bylinky. Aha, to a mezi hodnej. Těma bylinkama je jedna bylinka nesmrtelnosti. Nesmrtelnost? Ano, samozřejmě. Která to je, to bych si dal už večer dneska. No, ono totiž polovina, a prevence, bylinek, prevence. Polovina bylinek je pro vás a polovinka pro vaši paní. A to jste ale hodnej, že jste na ní myslel. No, no určitě. Ne, to aby to zazvala s váma vydržela, víte, tam jsou totiž ne, to takové jo, ty já bych, no, mě by bylo samotnému smutno, takže, to já jsem rád, když budeme spolu. A tady spolu máte ještě ano. Takové letáčky k tomu. Aha, kotvičník, jo. Pupečník, no, to je hezký. No, jistě, no. To jsou sami takové lepší. A počkejte, ale vy máte květinářství a byliny? Pozor, taky... má paní má květinářství. Pozor, takže má vaše paní. Paní má květinářství ano. A vy jste taková já okrasa. Já jsem učeň zahradnictví. Vy jste učeň zahradnictví a vaše paní vás vzala do toho učení? Mě jako středoškoláka, když ji vrátili, restituovala zahradnictví, aha. Tak já jsem k ní nastoupil do učení. To jste se tak poznali? To už jsme se znali jo, předtím, to jsme zajímalo, byli manželé, jestli... to jo, jsme takhle, byli manželé. Jo. Jste byli manžel a vy jste jako manžel nastoupil do učení k ní do učení. V rámci té restituce. Jenomže, ono... abych jí pomohl. Ano. Jenomže stalo se to, že představte si, já jsem 20 roku dělal první ročník. Jo. Nedostal jste se přes nebyla co? Šance. Přes co jste neprolez? Tož nedalo se. Já bych tu, kdyby to nebyla manželka, tak bych tu mistrovou asi vyměnil. Manželka vás dneska jsem teda poslala se psem, předpokládám. Manžel, já jsem ty dámy vzal obě dvě. Obě dvě, aha. Protože když... To má, je Čoky toho. Toto je Čoky, to je toto dáma je číslo jedna. Aha. Jo, protože když máte harem, tak to musíte očíslovat. Ano, ano. Jo, toto je dáma číslo jedna. To je Čoky. A tu mám na parádu. Ano. A ta paní, co o ní bývám, je číslo dva a ta je na práci. Ta je na práci. A ano. To je ten horní harem. A pak mám ještě tisíce milenek v tom spodním harem. Ano. Jo, to jsou zase ty kvítečka. To jsou ty kvítečka. A ty milenky se pohybují od 5 do 15 tisíc. Ale jste takový něžný člověk. Samozřejmě. Ale víte, co je nejkrásnější? Že manželka vím, jestli má milenkama nejradši nechala jí spávat. Ano, to chápu. Abyste se o ně staral, ne? Ano, přesně ano. Tak. Ale počkejte, teď mi řekněte s tou Čoky, vy teda říkáte, že ona umí, jestli se nepletu, rozpoznat pivo 10 a 12. Ano, to se jí už podařilo. A dokonce jeden kamarád to natočil i na video. No ale moment. To znamená, zaprvé předpokládám, že ona musí občas do hospody. No samozřejmě, je to rottweilerka, rottweileri jsou... Musej, a rottweiler je společenské plemeno. No, tak to je víc plemen společenských, to není ale... plemeno na řetaz nebo do kotce. Ne, to ne, no ale že zrovna do té hospody taky to není. Ale takový... tak a proč by nevzal člověk jednou no to za jo, čas? Tak někde se vylítat musí, přesně, že přesně, proběhnout se. A teda vy vezmete do hospody a ona tam leží pod stolem a... Kde pak? Ne. To akorát, vy jste takový hostitel, že si ji pozvete, aby k vám přijela až ze Zlína a necháte ji tady ležet na zemi. Ona, když přijde do restaurace, tak sedí na stoličce. To nám... A tady stolička není. Ale je, to mě, jako... Čili ona je zvyklá sedět na židli, ano. Jo? Pojď. Jako tady. I v té hospodě? Pojď sem, tady, hop, vyskoč. Sedni si jako dáma. Tak, tak. No pozor! Ono to spíš takovou, vypadá, takovou, že je zvyklá stát na baru, hele. Takovou židli taky ani pořádnou židli tady nemají. No tak já, a jakou pořádnou židli? No tak ji posaďte sem a vy si sedněte tam. No, klidně. Nebude vám to vadit, budete společnou. No zeptejte se pana Estera, jestli mu to nebude. Nebude. Miláčku, pojď.
Pojď tak, no, pěkně si tak sedni. Tak vedle tak. A vy máte tam, že nemůžete být zády k lidem. To tak musí... já si poposednu tady takto. Takhle, no. Takto. A ona si takhle sedne. A ty pěkně seď, no. No. Teď a... si dáma. A pozdrav pana Krause, dej mu pat. Ahoj. Ahoj, nazdar. A ono to vypadá spíš, že je zvyklá být na baru, jako se. Ano, většinou na baru. Jo. No a teďko vy si dáte pivo. Jo, takhle, ještě pak. Dobře. Ne, rozumíme si, ano. A vy teda, když jste... Tak. Stačilo. Stačilo. Jsi šťastná, vy. Já taky. Pověz něco. Jsi šťastná. Zkus pobrblat panu Krausovi, jak brbleš mě doma. No, že někdo zbrblala čelisti nějak. To určitě no, ona je krásná. No, tak, ale jak ona se dostane k tomu pivu, mě musíte říct. No, tak Sehnal. Začalo to tím způsobem, že když měla... My zůstaneme jako v obětí. Ano, zůstaňte. Já vám to povolím, výjimečně. Však je to pod mým dozorem. Měla 7 týdnů, týden po očkování a panička si vzala do náruče a šli jsme prostě na pivo večer. A tam se stalo to, že tak na prst jenom trošičku pěny dala jí líznout. Ano. Začala. Chutnalo jí. Chutnalo. A pak to začala vyžadovat. Aha. A jak čas plynul, tak prostě přišla na 12. Přišla na 12. A ta desítka, začínala na 10. Začínala na 10. A dneska už nebumbá 10. Tož někdy jo. Někdy, když je hodně někdy. Horko. Ale to se taky pěkně ušklidne, když ho má pít. Jo, takhle. To už si odvykla. A čili pije 12. Ano. Já leju, jo? Tady ano. To je jiná flaška, vidíte, že ano, zelená, to je hněd. Neříkejte to před ní. Co to je za soutěk, to tady řeknete. A nedívej se, nedívej se. Tak to lepší bude tadyhle a napěnit, jo? Ano. Stačí vám to takhle, pane Sehnal? Ano, tak. Tak. No. Dáš si? Ona se začala volizovat, koukám. Dáš si? Tak si dej. Počkejte, tady je to. No na nic nečekám, dám si, já mám žízeň. Přás, mluvil jste o tom někdy s nějakýma ochrancema zvířat? No než vám pes chlastá, jako... No, ono mi tak pije, no. No dobře, když až pije 5 piv denně, hele, tak je to možná... No to už nebumbej dravoušku. To je tak ta třetinka jednou za čas. No počkejte, a tohle... A co to? To teď zkusíme, jestli si dá. A to si dáš taky? No tak si dá páníček, no. Ještě jí to dejte. No. Nebo se kouká, že jste zešílel úplně. No tak zase to bude jako u nás, jo? Zase páníček bude 10. No tak si páníček dá, když už to nalílí teda. A když jí dám tohleto, tak by si dala ještě jako? To na se... mou duši. To se musí trošičku víc nahnout. Šoky. Ty seš na chlastu. A teď zkusíš tady toto? Zkusíš tady toto, paníčkovo? A víte co? A jde o princip, 12-10. Jako značky nerozlišuje, nebo tak? Tak to jsem ještě neskoušel. Neskoušel. Ona by mohla vydělat ohromný peníze jako ochutnávačka. Já si to myslím taky. Prosím vás, jak byste k ní přišel? Tak to ještě nějaké Betinky její maminky. Maminky. Kterou jsme měli předtím. Čili už maminku jste měli? Ano. Aha. Jsi spokojená. Jsi spokojená? Ještě si dáš? Ještě toto chcete. Si dáš. Tak já budu lejvat, hele. Ne, to ne, tam to nebude. Ona skutečně 10 nepije. Tak napěnit. Nepije. Jsem ještě v životě. Napěnit, já vím. Podívej. Honem, ať to nepřeteče. Tak to přeteče trošku, no. Tak čoky, volízej to. Pojď kape, no. Hele, a jako... Já nechci tu lapku, napište tady, normálně se napij. Ona je malinko přibožrala už možná. To nejsou. Ne, a když pak jdete domů, tak se motáte společně? Jo. To se nemotáme společně. Víte, no, dobrý. Dobrý. Mně už se stalo, že jsem jí na zádech z hospody nesl. Se vám stalo, jo? Ano. Že se tak sdělala, že jste jí otádovala. Nezdělala, jenom aby hospodu pobavila. Jo, tohle je hezkej ten. Už neprskej, už dost. Jo. Ale dost. Ona je teda vlastně, vy už jste měli její maminku a ano. Ta taky byla takhle na pivo? Ne. Ne. A jak vy jste to, když já jsem si dal 2 piva,
Měl jsem třeba dvě piva vypít a cítila ze mě pivo, prostě takřka neposlechla, ale měla k tomu vždycky připomínky. A myslím, že jí už to nebaví. Měla k tomu připomínky, čili ta s pivem neměla nic společného, ne. A u týhle jste to objevil v rámci toho, jak tenkrát si malinko lízla. Tenkrát si malinko lízla. Stanislav Sehnálek a Čoky. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Sklanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a když se budete dívat, bude to hodně prima.